Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 9. 76. 2. 4. 3. 21. 30. 31. 19. 6. 71. 75. 73. 8. 79. 70. 28. 53. 36. A číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 4, 6, 3, 8 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.